Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. No, je to spíš takovej malý závod. Mám u sebe v inventáři stack papíru. A jakmile dostanu 32 smrtí, tak prostě to ukončuju. A rozloučím se s váma. Doufám, že to nezabere díl než 10 minut. Takže můžeme začít. TNTčka! Dobře, první byl hodně dobrý. Nevadí. Creeper, tak je po mně. Super. Jsem si zapomněl nastavit. Promiňte ještě. Možná si... To si... Lomeno gameru le ke eb inventory drue. Tak. To je moje věci. Tak jo, tak už máme 3 smrtě. Hážu 3 papíry. Kolik jsem říkal? 32? Tak to bude hodně brzo. Jsem si měl si ten ironový pickaxe, jak jsem chtěl. Doufám, že vám to nebude vadit. Jo. To si děláš! Ne. Já se to mělo hraničit. Nevadí. Jdem dál. Jak to? Co? To je nějaký slime? Cože? Co? Já to nikdy nemůžu mlátit. What the fuck? Cože? Co si děláš? Jako vážně? On je nesmrtelný. Promiňte. A já se to musel znovu dát. Lucky cow. Konečně se můžu trošku bránit aspoň. Jo. Ježíš. Tak to je dobrý. To zase vyplatí. No to aspoň můžu dát ten bordel, třeba tyto tok. No, ty papíry si nechám. Počkej, a jo, takže další smrt. Takže další papír. 4. Chain, tak to si dám takhle. Co? Tam si něco objevilo a hned to zmizelo. Sedla, to dám semka. Lucky. Tak tím můžu mlátit. Cake. Konečně. To si... Nezničilo to dropper, dobrý. To zabijem to. Zabijem. Jednoho aspoň. Jeden. Kill. Můžu se zaměřit na jednoho. Kill. Oni jsou tak dobří v tom PvPčku. Pojď sem. Jo. Bow, potřebuji šíp. Ne, to je dobrý. Počkej, další. Ježiš, nechte mě. Ježiš. Kolik? 6 smrtí. Jo. Dobrý. Ne. Bob. Ironové věci. Super. To se bude hodit. Já mám takový štěstí.
Joy kolony. Už znova. Další bob. Zase. Lucky. To je lepší. Já si pak zkusím dát dohromady. Ne, nebudu to kopat. Udělám jednoduchou věc. Protože tohle by nešlo zabít. To by bylo hrozný, kdybych tady hrál mulťák, klidně. A to ne, toto. Víte co? Děláme takový. Děláme lager. Tam je Lucky Sword! Lucky Sword! Jo. Ne, kde je? Ne. Ne. Co to je? Já si myslím, že to bude v pohodě. Jsem naivní někdy. Ne, ten Lucky Sword vybouchl, že jo? Ne. Ne. Rychle. Jo. Tohle. Berem. Konečně. Jo. Diamond block. Jo. Ty jsi... Já jsem se ani musel portovat. Jak tady je zničený bedrock? To jak to? Jak? No. To byl dobrý. Hodní. Ty nevážně děláš srandu, ne? Ty si... Já mám jenom wooden sword. Bobika. Hrozně málo. Co je? Co je? Jak to? A jo. Jo. Yes. Tak vážně. Blbej slime velký. Vypadni. Tak nic. Jen po něm. Ještě zombíci tam útočí na toho villagera. Ne. Ne. Na nic. Ničit znovu bloky. Kašlu na něj. Slyšíte mě? Doufám, že dobře. Bob kolony. Joy. Jako vážně. Vážně. Já budu všechno praskat. Giant. Perfekto. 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 Já na to kašlu. Já... Takhle. To... Počkej, já se tam zapomněl naházet papíry. Tam pryč. A si to pak odečtu. Tak, pro tento... Vážně. No to prostě musí. Jasně. Tak už mě zabij. Za chvilku potřebuji celý to brnko.